Dokáže umělá inteligence nahradit nás grafiky? O tom je dnešní video. Já jsem Dvojan a vítám vás u něj. Otázka, kterou si kladu už posledních pár měsíců je, jestli umělá inteligence dokáže nahradit nás, jako tím myslím mě, jako lidi, kteří se zabývají grafikou a fotografií, a jestli je to opravdu tak dramatický, jak se na první pohled zdá, a jestli je to tak dramatický, jak všichni kolem nás říkají. Já si upřímně nemyslím, že by umělá inteligence dokázala minimálně v brzkých pár letech nahradit lidi, jako jsme my. A hnedka vám řeknu takhle z jedničky proč. Protože to ještě není zdaleka, ale zdaleka to není dokonalý. Neumí to dělat prsty, neumí to dělat v obličeje, to, co jsem viděl za poslední týdny na internetu. Ty paskvily, který generativ Feel AI dokáže udělat. Přátelé, tomu byste zatleskali se mnou. Každopádně, já si myslím jednu takovou zásadní věc. Umělá inteligence lidi nenahradí. Nevyhodí je z práce. Ani jim tu práci nevezme. Ale, a to je teď důležitý, minimálně vezme práci všem těm, kteří nedokážou a nebudou schopni tu umělou inteligenci využívat. Protože jestliže jeden člověk s umělou inteligencí dokáže obsloužit zákazníka za půl hodiny a ten stejný grafik bez umělé inteligence tu stejnou práci udělá za 3 hodiny, tak koho si ten zákazník vybere? Logicky si vybere toho, kdo bude rychlejší, ale mohl by si vybrat i toho, kdo bude kvalitnější. Takže pokud seš dostatečně kvalitní grafik, kvalitní kreativec, fotograf, tak ta umělá inteligence by ti přinejmenším měla pomoci k tomu, abys svou práci dělal rychleji a trošku i lépe. Abys u toho neměl tolik práce, abys prostě využil ty technologie. Takže kdo nebude umět využívat, ten může přijít o práci. Ne kvůli umělé inteligenci, ale kvůli tomu, že bude pomalej. Nějakou dobu už umělou inteligenci testuju. Testuju ji zhruba 3/4 roku. Pracuju klasicky s textovým AIčkem, to je ChatGPT. Chtěl jsem i obrazový AIčko, což bylo Midjourney, ale nedokázal jsem se do té komunity dostat v době, kdy bylo testování zdarma. Teďka je placený a upřímně stojí úplně nemalý peníze. Každopádně přišlo Adobe a to přišlo s AIčkem pod názvem tuším Firefly. Kdo se tam zaregistroval včas, tak dostal nějaký přednostní přístup. Já jsem se včas zaregistroval. Zaregistroval jsem se hned ten, když to vyšlo a kdy to oznámili. A víš co? Předběžný přístup jsem stejně nedostal. Každopádně, pokud máš účet u Adobe, tak teďka je to běžně dostupný, anebo jsem to už dostal? No vlastně nevím. Zkoušel jsem v tom dělat spoustu grafiky, je potřeba k tomu umět psát ty prompty, neboli to zadání. Jestli mě tohle to má nahradit, kámo, tak se fakt zatím nebojím. Jenomže, potom vyšla beta verze Photoshopu. A beta verze Photoshopu má generative AI na dělání výplní. A to je ale zatraceně dobrý. To je tak strašně dobrý, že jsem to začal používat. Trvalo mi, dejme tomu, 2-3 týdny, možná 4 týdny, dejme tomu, zaokrouhleme to na ten měsíc, kdy už to všichni používali a na TikToku vybíhala miliarda videí, miliarda prostě fotek, jak někdo doplňuje přes týpka jezero, on se v něm odráží, vypadá to naprosto fantasticky, kolem jeho hory, za něho cestičko, říkám, to není možný, aby to takhle geniálně fungovalo, víš co? Zkusil jsem to a funguje to naprosto skoro až dokonale. Jasně, pořád to neumí prsty, pořád to neumí obličeje. Když za pejska postavíš regál s chlastem, tak mu to regulárně uřízne hlavu. Ale myslím si, že to je jako fakt strašně dobrý. Takže kdo se s tímhle naučí pracovat, tak hnedka se ti dostává takových těch věcí, jakože ChatGPT, já se totiž prostě nějak zásadně nevinuju. Já ho používám pro svou práci, používám ho ke generování nějakých textů, přepisování jako jiných textů na moje texty. Jak to velmi jednoduše říct, jestli u psaní příspěvků, který děláš jich, dejme tomu 5 týdně, nebo i kdybys dělal 3 týdně, a u jednoho strávíš prostě třeba 10-15 minut pro to, abys ten text napsal, aby dával třeba v angličtině nějaký smysl, než ho vymyslíš, že tady ty věci, ten ChatGPT to napíše za tebe. A napíše to za tebe zatraceně dobře. Musíš samozřejmě poupravovat nějaký slova, poupravovat nějaký slovní spojení, které nedávají smysl v češtině třeba, případně v angličtině. Ale tu věc dokážeš udělat potom za minutu a ne za 10.
A jestli ti prostě 3x týdně 10 minut nestojí za to, aby se naučil takovou věc používat a ušetřil 30 minut týdně, někteří hodinu, někteří hodiny, někteří desítky hodin, potom je dost pravděpodobný a dost možný, že ti, kteří ho na rozdíl od tebe budou mít používat, práci mít budou. A ti, co ne, tak o tu práci možná přijdou. A berte to tak, není to o tom, že umělá inteligence, ať už to bude generative AI, ať to bude Mid Journey, ať to bude ChatGPT, ať to budou jiný tadyhle aplikace, třeba z Česka Deeply, oni vám nevezmou práci. Vezmou vám tu práci ti, kteří to budou umět dobře používat. Pak, když najdeš ten správný potenciál té věci a dokážeš ho bez podmínky využít, tak ty prachy, který to měsíčně stojí, za to budou jednoznačně a rozhodně stát. Teďka vám tady zkusím ukázat takový nějaký basic art, který udělám právě přes to generative AI. Vezmu nějakou fotku a tu fotku nechám to AI doplnit. Dám mu nějaký prompty, nějaký prostě úkoly, co tam má udělat. A říkal jsem si, když teďka uvidíte, co to vlastně umí, že by nebylo vlastně vůbec od věci udělat nějaký obsah právě tvořený umělou inteligencí. Ne, že bych ten obsah nechával tvořit jenom my, ale že bych vždycky dostal od vás nějaký zadání, co mám pomocí umělé inteligence vytvořit, a já bych to vytvořil, udělal bych z toho video, udělal bych z toho nějaký reel, TikTok a tak dále. Teďka se koukni na to, jak vzniká, jak může vznikat art pomocí umělé inteligence generative AI v Adobe Photoshop Beta. No a nezapomeň na tohleto video hodit like, pokud ještě nemáš, tak mi hoď odběr na ten kanál. Ať vidíš věci, který ti třeba nikdo jiný neřekne, anebo ať tady prostě přijdeš a najdeš zde přesně to, co hledáš. Já vám všem moc děkuju, že jste se koukli na tohle video až do konce. Budu se na vás těšit zase příští týden. Mějte se krásně a viva AI. Mějte se hezky a čau. Už zase si neodešel, jo? Už zase tady koukáš jako o něco díl, jo? Tak v tom případě bych ti mohl dát třeba nějaký tip. Teďka tady vedle mě máš seznam nejpoužívanějších a nejznámějších AIček, který se momentálně používají. A na co? Vám, že ti tento tip pomohl? A teď už opravdu mějte se hezky. Čau.